Vašík Ordulík, vítěz 9. BBO Tour. Vašíku, před blížícím se juniorským mistrovství Evropy ladění formy, je to tak? Určitě jako 100% ladění formy tam bylo. Teď jsem se hodil 3 kilo na poslední hru předtím, než pojedu do Holandska, takže tam je super, super poslední den. Samozřejmě v Holandsku tak to bude jiný kafe, ale dá se říct, že každý takovýhle turnaj nabudí minimálně psychicky. To psychicky 100%, tady ta 3 kilo na prvním turnaji, to, jako, to tě povzbudí neskutečně. A hlavně čím víc her budu házet, tak jako tím lepší sebu, tím lepší prostě budu, takže asi tak. Kdy odjíždíš na mistrovství Evropy? Odjíždím 9. a příjezd bude 19. pokud se nepletu. Jsi natěšený, máš všechno zbaleno, maminka jede s tebou, ne že by ti tam dělala jako chůvu, ale jede tam fandit? Jede tam fandit, ještě jedna rodina, myslím, Mazalovi tam jedu ještě fandit, takže se těším obecně na ten celý zážitek, na těch, co to je, 10 dní se těším jako hodně. Vašíku, my ti přejeme, protože ty jsi vlastně tady u nás jakoby začínal, tak ti, myslím, že můžu mluvit úplně za všechny, že ti přejeme, ať se to tam hlavně užiješ, protože stejně furt je to jenom jeden turnaj, jo? Takže ať to dopadne jakkoliv, tak ti přejeme, ať se to tam hlavně užiješ a reprezentuješ tam nejen sebe, nejen republiku, ale i vlastně nás tady všechny. 100% nebudu. Jak jsi říkal, tady jsem já začínal, a prostě na tohle místo na dobrý zkušenosti s tím turnajem, ze vším, takže děkuju. Accolade presents. Speeding tickets, which adds a time penalty, and driving over the edge of canyons.